Tak mě na tom baví nejvíc asi ten český národní dres. Nechci, aby to vyznělo jako kliše, mě baví ten adrenalin toho, když v pozdních večerních hodinách prezentujete nějakou svoji pozici a snažíte se přesvědčit ostatní o tom, že zrovna ta vaše je pravdivá. Česká republika to je spíš menší nebo střední země, jak to kdo vezme. Je to jedna země z 28, zatím stále ještě. Co reálně může Česká republika do toho vnést? Já moc nejsem fanda toho odvozování vlivu té které země od její velikosti. Když promluví Lucemburčan, všichni dávají pozor a Lucembursko není největší zemí v EU například. Já jsem před lety četl určitý článek, že Češi mají v sobě mnichovský komplex a husický syndrom a myslím si, že se nám ho daří postupně odbourávat. Je to o tom, že neděje se něco, o čem vy byste nevěděl, což já mohu bezprostředně potvrdit ze svojí každodenní zkušenosti. A zároveň ta forma, jakou se prezentujete, pokud to není takové to ne a s tou pravdou se nechat upálit, ale je to takové to ano, ale, kdy máte možnost být součástí toho hlavního proudu, který věci ovlivňuje a umí zareagovat na vývoj těch jednání, tak myslím, že v této situaci se momentálně nacházíme. Musel byste se zeptat kolegů, jakým způsobem nás vnímají, ale za sebe mohu říct, že i za ty poslední dva roky tady vidím konkrétní výsledky toho, že takovýhle přístup k té práci, to znamená konstruktivně, někdy konstruktivně kritický, ale aktivní a dobře zargumentovaný se prostě vyplácí. Jak často se to České republice stává, že to ne, nakonec skutečně musíme říct a ten kompromis jde už jiným směrem, než bychom chtěli. A nakonec se něco rozhodne o nás bez nás. A je to spíše jako vzácnost, anebo je to něco, co se stává relativně často, vzhledem k tomu, že se skutečně rozhoduje tou kvalifikovanou většinou? Já musím říct za sebe, že to je spíše vzácnost. Moje zkušenost z Bruselu, když sedíme okolo toho stolu, je taková, že v zásadě se učiní maximum pro to, aby se pod ten návrh podepsalo co největší počet zemí. Protože nechcete, aby od toho stolu negociačního odcházeli opakovaně lidé frustrovaní, zklamaní, protože přijde další legislativní návrh a ta atmosféra musí zůstat konstruktivní a já z vlastní zkušenosti mohu potvrdit, že tomu tak skutečně je.